Dobrý den. Napsal mi o víkendu jeden věrný čtenář, kde beru to odvahu a doporučuji svým klientům, aby nedělali nic. Zdůraznil, že především těm platícím klientům mám povinnost něco doporučit. Zkusil jsem se mu vysvětlit, že doporučit nedělat nic může být mnohdy daleko zajímavější a důležitější, než za každou cenu doporučit nějakou akci. Ale o to mi teď nejde. Už několik týdnů píší a vysvětlují na svém webu Dover.cz, jak se chovají centrální banky a jak se chovají velcí vlastníci, kteří v podstatě mají zájem na tom, aby zůstal zachován status quo. To znamená, aby nedělali nic. Centrální banky a velcí vlastníci totiž mají unikátní příležitost transformací přes dluhy se dostat k majetku. A samozřejmě potom, až budou majetek vlastnit, ať už přímo nebo jako akcioví podílníci, což bývá častěji, ovlivňovat dění nejen ve firmách, ale v celé ekonomice řady států. A podobně jako firmy vybírají si i tito lidé i celé státy. Z toho pohledu je samozřejmě velmi rozumné z jejich pohledu, aby zůstala situace taková, jaká je, a to je důvod, proč v minulém týdnu jak japonská centrální banka, tak americká centrální banka ponechali všechno tak, jak bylo. Napětí stoupá, chaos se zvyšuje a zase je do konce roku o čem hovořit. A v takové situaci je opravdu nejlépe nedělat nic. Ostatně můžete si mé vývody a důvody, proč to doporučuji, přečíst na stránkách Dover.cz. Přeji vám hezký den, v investicích šťastnou ruku a těším se na příští shledání. Hezký den.